pokračování. Hodím takhle. Co budem dělat? Co budem dělat? To budem dělat! Nejde, pojď na to! Nejde, pojď na to! Pojď na to! Zvládne. A toto video je magorství. Nic mi s tou hrajeme dál. Podívejte se, jak ona prdí. Ona skočila do okna. Sebevraž. A tak tím pádem. Tatínku, co mám vařit? Špagety. Vražit. Dostat základníku. Já věřte to. Již proměnáčku. Jdeme dělat špagety. Jsi blbej. Když ty děláš špagety, zbíš. No však. No? No je. Co se stalo? No, zbaně. Můžeme si vařit. OK, jsi nějaká divná. Co se to stalo? Co bylo? Jo, pohodě, pojď na to. Ahoj, já musím letět. Ty umíš taky letět, ne? Čau, já jdu zpět. Ty jdeš zpět? Jsem v pohodě. Co to bylo? Jdu vařit špagety. Ty nic nevěděla. Sevině. Co se to stalo? Okay. Ty zvuky už mi nic nebudou dělat. Promiň, to mě taky napadlo udělat. Co tady? Ahoj, ale promiň, že tam je někdo. Běž pryč! Ale co se na mě tak stá? Nevím, co mě popadla. Není mi moc dobře. No, tak to tě zase ovládá táta, přestaň to. Děkuji, pane. Ale máte zač. Jen to mě tak napadlo, že byste se mohla stát zlou. A mojí přítelkyni. Jste opravdu dement. Táti, táta už vás nebude nějak škálit, ale omlouvám se, když tady někdo bude lítat ty lektvary budou hodně zabírat. Vidíte? Segra, nech toho. OK. Dobrý den. Hej. Je to, hele, ty jsi moje kámoška ze střední. To jsi ty? Ahoj. Jak tě ráda vidím. Tak ty jsi stala z lektvárníky, jo? A duchem, jo? Taky bych chtěla být duchem. Nechtěj být, je to strašný. Dostaneš schopnost a
Vy už pak nikdy nebudeš se moc stát člověkem, ale vytvářím takový lektvár, že byste se mohli oživňovat. To bys byla super. Čekaj. Ahoj. Čauky. Jinak bydlíme za domem. Jo, my vás tak trochu škádíme. Já sledujem. Šmará, po ní vidějí, jak se šukáme. Ahoj, Zatičko. Ahoj, pojď do postele. Já teďka nemám čas. Dělej. Ne. Dobře, tak já se odpočinu. Jak můžeš odpočinout? Co to děláte? Ale nic, ještě.